víš jak. Srdíka padnou. Hej, chytej HBO. Chytej, říkej to. Hej to video, hej nikomu ho nesmíš ukázat. Ne, to nejde. Říkám HBO. HBO 2. No. Já jsem v identitě. V identitě. Identitě. Výpadek paměti. Nahráváš, jo. Nefoj. Udělej ještě na To bude potom dlouhý video, víš? Filipku, chytej ryby. Udělej ještě nějakou rybku. Hej, Ty nám nechceš nic ulovit, jo? Já Už mám tady kapra. Jo, to je kapr, vole. Bav. Těšíš se na Vánoce? Cože? Co to je za otázku, ty vole? Těšíš se na Vánoce. Těšíš se na Velikonoce? Těšíš se na čarodejnice? Jo, hafu. Těšíš se na Den země? Ten už byl, Ten už byl. Fuj, tam budou vidět úplně tobě do nosu, ty vole. Hej, vidíte, tak co vidět? No. Hej, vidíte to.